One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old. Ahoj, já vás zdravím, tady Star a vítám vás u již druhého dílu ze hry Shakes and Fidget. Opět začínáme naši první devítku, která je, řekněme, tak trochu z těch slabších. Porajdeme i zbrojírny a čaroobchod, jelikož jsem si to nestihl udělat na mobilu, a tak nevadí. 141, slabé. Dáme se do cechu. Podzemku hospodu si nějak pohodíme. Až ohlasy jsou docela dobré, u toho minulého videa je asi 7 lajků teďka, jelikož tak je to takový ten slabší díl, jelikož tam jsem blbě slyšet, zvuk jsem pořešil až teďka. Tohle Raptora bychom mohli dát, protože je o 4 levely větší. Yes, a bez epiku. Nevadí. Tak, pláme na S2 sfgen.cz, kde máme 76. Do podzemka hodíme si arénku. Jinak dneska je... epic, já ho chci. Další epic je, tak to je dobré, včera epic, dneska epic. To si koupíme, sice horší brnko, ale tak to nevadí zase tak extra. Životy, ty nemůžou být prostě, včera ten triple, dneska zase nemůžou prostě být za to. Za goldy. Hodíme si válku. Tak to. Dobrá. Ale tak já se omlouvám, ale nějaký lak. Hodíme si vážného válečníka. Yes. Rukavičky krásně. A kdybyste se dívali, proč hodím třeba houbu, tak hodím to jenom jen tak jako for fun. Jinak úplně vytáčím, mám asi 10 stránek na Facebooku. A všude lidi škemrají o houby, jak jim padl epic ve zbrojírně. To je tak logicky to udělám, ne? Já nevím, tam 8 dní nebo kolik šetřit houby, protože většinou, co já tak z té S24 teďka co mám, tak já všechny houby házím do hospody a každý den hodím nejméně 2 houby. A když si to vynásobíte, tak tam za 8 dní už máte 16. Plus minus i dřív, třeba za 5 dní už. Podle toho, jaký máte štěstí a prostě úplně logicky, ne? A to se... Tam škýmá 2 SMSky jenom, ne? To je taky dobré. No to je pěkný, že chcete třeba ušetřit, abyste si nemuseli sami dobíjet, ale tohle to už je trapný pak. Už taky začínám všude šetřit, taky jsem dřív to vždycky říkal kámošům a taky jsem prostě neto. Ty epiky si nekoupil nakonec, jelikož jsem neměl ty houbičky na to. A teďka už taky začínám všude šetřit, aby prostě epická zbraň, že jo, a já ji aspoň budu mít. Nebudu muset nikde škemrat, když to pak stejně neseženu. Tak, jsme na S4, kde máme 227, tady už za chvilku 4 level chybí, nevím ani co teďka Awaken za event. Ani nevím, co je za event, to je jedno, není nutné. Teď budeme spachovat, se mi zdá, za chvilku, no, pár dní. A tahle zbraň je docela pěkná. Jo, určitě. Tohle prodáme, to dáme k ničemu. Síla, výdrž a inteligence, tak je k ničemu. Tak hospoda. Hospoda. No a prodáme, teda dáme podzemko. Kdybychom se mohli trošku vytůnit, aspoň aby to nějak jelo. Tak. Ďáblův advokát. Shit. Tohle to už bych taky mohl dát, s ním se už pářu taky pěknou dobu. Tak, jsme na S5, kde máme 82, opět bez klanu. Prosím lidi, kdyby někdo mě chtěl pozvat na jakýkoliv postavy, kde nemám klan, nebo kde ten klan je slabší, než který tam je, tak mě prosím pozvěte, já to určitě přijmu, jelikož se pojám na klana takhle a
A půjdu určitě k vám, jelikož jsou vedlejší postavy a potřebuje rychle vyexpitát, nechce se mi to psát těm lídrům všude potom, jestli to stejně nevezmu a takhle, nechci se zase o to tolik starat. Syn slávy, tam jsme asi zapomněli pár útoků, to nevadí. Albíčko. Vůdce pirátů štít, 116, kolik jsem měl? 82. Jsme banditosaura. Oh. Yes! Další podzemko down, takže super, už dneska druhý nebo třetí. Takže to jsem rád, jo, třetí teďka, no. Podíme si hospodku opět. Počkej, jo, mám tam hodně všude hospodky. Tak, jsme na S6, kde mám 79 vara, za chvilku pokoříme level 80. Aha, no ono za chvilku, v ozovkách za chvilku samozřejmě. Čarobchod. A bratku koupíme bezvá, to nám bude úplně k něčemu nám to bude. To je další elixir na intku, tyhle. Bratku vyhodíme. Takhle, to je souměrný. Spůdka. Jinak proč nejsou slyšet zvuky let's play z té hry, tak mi to přijde takové jako moniče, mi tam nemusíte slyšet nějaký rány, jak tam sekera útočí na toho, jak tam střílejí blesky na to, je to takové zbytečné. Tak, jsme na S7, kde myslím, že budeme zítra splachovat, takže zítra natočím splachování, podívám se. Ano, zítra budeme splachovat. A tam hodí něco. No a zítra natočím splachování, možná už ráno vyjde, nebo uvidím, jak se mi bude chtít. Tak, zase opasek hodíme. Zítra. Síla, štěstí, výdrž. Co? To je pěkný, ale. Tak. Inteligence, jo, tak něčemu bude. Tak zkusíme podzemko hodit. Škoda, ještě jednou. No nevadí, tak třeba příště let's play to dáme. Albíčko, 63 to. Třeba našich postavách aspoň na 60% hodit, aby to nebylo tak k ničemu. Tak, jsme na S12 teďka. Kde máme Bio, kde nám padla epická zbraň před včerejškem, to ještě to nebylo let's play, to bylo mimo kameru. Ale i tak se s tím musím pochlubit, jelikož jsem docela dost rád. Jinak hudbu asi budu dávat do pozadí, jelikož já furt nemluvím. Třeba jsem teďka chvilku byl potichu, že a podobně, tak aby to bylo takový víc záživnější. Já se omlouvám, že jsem v tom prvním let's play nebylo tolik slyšet, ale zapomněl jsem si přepnout takový větší zesílení zvuku, to je myslím 0,30 dB, nějak tak, nevím kolik to je přesně. Nějak tam vždycky hodím, abych byl slyšet víc a mohl dávat pak tu hudbu do pozadí. Tak. 43. Stejný. Hodíme Arlinku. Albíčko. No, tady taky slabý, jo. Mám i na S24 lepší, mám tak 31% aspoň. Kolik, že jsem? 35. Tudy musíme dát, na 42. Jo, 42. No, nedáme. Logík. Tak. Takže opět já hodím pauzu a za cca milisekundu jsem zpět, tak se zatím mějte. Takže já jsem opět zpět, zase začínáme na S14 jako předtím, jako minulý let's play. Vlastně takhle se to bude opakovat do kolečka. Nějaké slabé bodky. Robotky. Tak, čarovkudek. 55, 44. Lepší. Tak, arénku hodíme. Albíčko je taky slabé, ty vole, 18%, to není možné. Jo, podzemku jsme nehodili, sorry te. 36, nevím, co máme dát, ale si golema.
největší šance na gol mám možná tak. Jinak včera jsme krásně zazářili na tom německém serveru, kde jsme dali asi 4 podzemka. Z toho 2 epiky, pardon, což byla zbraň a čepice. Pardon. Tak jsme na Freshovi, který je na S15. Přeskočíme všechno. Ztracený výhlas nevadí. Zbroj 1. Výdrž. Všechno k ničemu. Taky k ničemu. Když se hodíme to na Elik, dáme ho spůdku, VCčko. Jo, tohle je slabší, takže to tam... Ne. Jo, dobře. Podívíme a tam se rovnou dověžet, co tady máme vůbec za zbraň. Jo, z obratku, tady máme dobrou. Dáme ho spodu. Jo, jsme už na spůdku. Jsem nějaký zmatený celý. Tak ještě jednu. Škoda. Tak, jsme na S16, kde máme ověřený e-mail, což nás strašně zajímá, ale tak... Zbrojka, 91. Což naše. Spodne, tyjo. Já ty ostatní posty mám fakt malý levely, já mám asi takových 5 postav, to jsou takový větší levely, ty 100 a víc a... Než tady nic moc extra nemám. A tak přece je to takový záživnější, než mít sami 200-300 levely, tam už ty podzemka moc nepadají přece jen. Tady aspoň nějaký to podzemko dáme. Tak, albíčko. Taky slabý, jo. Já musím v offscreenu to trochu doplnit, ale bude celý XP. Yes! Yeah, hopi! Aha. Jupi, konečně za goldy, jo. Mě nasrali, by teďka byl další 5. za goldy. Hlavně pozval do cechu, ani nevím proč, ale jako já v žádným jiným nebyl, takže mě to prakticky nějak nevadí. Podzemí. Kolik jsme? 49. Toho nedáme. Zkusíme tohle. Aha, bezva. To jsem vybral to nejlepší, jo. Je 15 000 zase. Jsme na S19, kde máme killy. Z ní jsme tady včera splachovali? Ne. Zítra budeme splachovat taky. Myslím, že tohle je prázdné, jo. Takže zítra bude double splachování. Když se určitě můžete těšit, jelikož neprotahuju to, má ten tohle splachování, co bylo, tak má asi, já nevím, 59 sekund, to jsem to ani neprotahoval tolik. No spíš jsem se snažil to neprotahovat, protože lidi to nemají rádi. Hodíme si Faustu dám, tak by mohla padnout. Ale už fakt jako především se jde pěkně dlouho. Tak příštím let's play. Jo, pardon za to sere, ale tak. Myslím, že na mě nekoukají žádný kidi. Tohle si beru. Tak jsme na S20, kde máme Royala. Celkem taky to se slabších postav, ale včera jsme tady dali bosého a dal nám epický štít. Tak. Škoda. My tady nemáme žádný houby, koukám. Tak to musím našetřit nějaký. Přece jen jsme tady někde měli epic včera na nějaké postavě. Tak. Obratka. Teďka máme plno, ale. A vyhodíme. Tak. Vidíme si, je tady ještě není tady sklíčka všechny. Poslední chybí. Počkej, my si hodíme tu hospodku a pojďme na další svět, jelikož nechci, aby zase ten let's měl 20 minut, tak chci trošku mátnout. Už myslím, že ten první měl 20 minut, protože jsem tam trošku víc kecal, něco jsem dal nahoru.
to jsem docela rozpovídal, i když nejsem tam moc slyšet, no, takže trochu fail. No let's play už to bude hodně lepší, jelikož ten... Když se takhle podíváte, já vám to ukážu na chvilku, vidíte? Tato čárka je úplně nahoře a včera, když jsem natáčel, tak to bylo někde tady ta čárka maximálně, jo? Teďka to je tady, tahle ta hejbací, teďka je tady, takže na maxu, jelikož jsem si to zvětšil těch 130 něco, než teďka fail, pardon. Tak. Takže jakože dost toho, no, dost lepší teďka. Zkusíme bosého, dali jsme nevadí. Lepší než to, lepší zkusit, nebo lepší to zkusit, než to neskoušet, no. Možná, že bude někdy lak, většinou tyhle kubijak. Protože někde, dělal jsem si na to video, jsem byl velký fanda. Je. Děkuju, rád půjdu odeslat. Rád půjdu, ty jsi zlej. Tak mě pozví znova, prosím tě. Ty jsi zlej. Nevadí, nás asi pozve ještě, když jsem mu odepsal, já jsem nebo ho neodepisoval asi. Fail. Nevadí. Tak. A spůdku, tady máme 17 houbiček, a to co je dobrý, ale to je asi nějaký z toho malýho levelu, jak se dostával ještě od začátku. Jelikož já tady moc to... Jo, my jsme tady nebyli v podzemku. My máme jenom jednu, takže nic nepřichází. O, bez šance. O 2 levely větší na takovým malém levelu, že tam tahle postava je lov, takže bez šance. Tady je SZ4, který se věnují zatím asi nejvíc. Hodíme si rovnou nějaký útok. Tak třeba na tohle, to je úplně fuk. Tak, krása. Nevím, jako bych měl chodit, tohle 34, tohle 40, jenže Gremlin to úplně zrovna moc nedává. Vůbec se nechytám, mám strašně slabou zbraň, chtěl by to už něco lepšího. Tuhle zbraň mám asi od 23. levelu, smrtě dlouho. A lepší mi nepadlo, takže nemám na výběr. Tak jsme na poslední postavě, což je NIA 875 na světě německým. 27. německým, no. Řekl jsem to celý blbě, nevadí. A my si tady tak trošku blbá Rüstung, což je obrana. Max, proč teda nechodím na němčinu, chodím na ruštinu. Tak, tady taky všechno na prd. Tak. Počkej, baratku, to hodíme někam. Zkusíme nějaký dungeon. Vadí, arénko zkusíme. Ale my jsme ještě zkusit tohodle. Takže zkusíme tohle, když jsme v tom. Oh. Bezva, máme teda hub. Nevadí, moje problém. Takže já se s váma loučím, doufám, že se vám videjko líbilo. Po případě dejte like, komentář, nebo mi napište třeba do zprávy na jakýkoliv z těch světů, co mám. Kde nejsem v cechu, nebo tam mám například nějaký slabý cech, jako je třeba, no, jako je třeba tenhle ten jenom 60%, že tak mě třeba pozvěte do lepšího. No, mě napište nějakou pěknou zprávu, já určitě budu moc rád a já na ní odpovím. A uvidíme se u dalšího let's play. Ahoj! One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old.